Loni oslavila 40. a uvědomila si, že je to přesně 20 let od prvního alba, které vydala s psychedelicko-rockovou skupinou Banana. Za 20 let své aktivní hudební kariéry složila spoustu hudby nejen pro sebe, ale také k divadelním představením, audioknihám a filmům. Před 2 lety se jí narodila dcera a ona se na chvíli zastavila a ohlédla. O tom, co po tomto ohlédnutí viděla, si budu v pořadu Jak se vám líbí na rádiu Proglas povídat s českou zpěvačkou, textařkou, hudební skladatelkou a výtvarnicí Vladivojnou Lačia. Vítám tě, ahoj. Ahoj. Vítám tebe, ale nejenom tebe, vítám taky tvoji kapelu, jmenovitě Karolínu Šustovou. Ahoj. Ahoj. Terezu Čepkovou, pardon? Klavír. Jo, to si ještě určitě řekneme, já potom i vybídnu k tomu, aby se posluchači, kteří se nedívají zrovna, taky podívali na to, co všechno tady máte. Tedy Terza Čepková, baskytara. Ano, dobrý den, ahoj. A Luboš Pavlík. Ahoj. Tak přijeli jste zahrát naživo k nám do studia, takže já vás už teď poprosím o první skladbu a ještě předtím teda se představím i já. Janis Moraz vás dnes tedy provede koncertem ze studia Rádia Proglas a vybízím posluchače, kteří třeba nás aktuálně nevidí, aby si pustili YouTube kanál Rádia Proglas a podívali se taky, jak naši hosté vypadají, protože se teda tomu věnovali velmi, tak ať to taky zúročí. Ne, máme tady jednoho diváka sice, ale ať je vás víc. První skladba teda, která to bude? Budou to břehy, bude to taková úvodní píseň k desce Břehy. Je snadné nevnímat svět kolem mě, uzavřít se ve váku, rádo by štěstí. Slova, která buší, pěstí znovu do hlavy, o pozornost křičí, hysterky ze všech sítí. Titulky jsou obří, když propagandě poslouží, a neviditelné ty, co o světu šíří. Realita baví, když se hodně přehání. Strach z nás dělá lovce podezřelých lidí. Na levém břehu ostré slunce plody pálí. Na pravém břehu temné stíny plaší. Sama v informacích ztrácím. Čím víc jsem urputná, tím více scházím z cesty své. A o to méně živé sny se mi zdají. Na levém břehu ostré slunce plody pálí. Na pravém břehu temné plaší stromy. Proč cítím tohle chvění ve své mysli mezi nimi? Červená mi změní snění v realitu, co skrývá se mi. Thank you.
pravém břehu. Temné stíny plaší stromy. Procítil tohle chvění ve své mysli mezi nimi. Červená mi změní. Já krásně navážu tady na ten osamocený potlesk. Posloucháte Rádio Proglas, živý koncert ze studia NES. Dnes Vladivoj Nalači a se svou kapelou představuje nám naživo svoje nové EP. Budeme si o něm určitě povídat, ale ještě předtím já tady navážu na ten osamocený potlesk. Já tady mám váš technický rider, prostě vaše technické požadavky a mně se moc líbí tady na tom stage plenu, jak máte i to publikum, které tady ale dneska nemáte. Já se občas kapel ptám takhle tady ve studiu, jak je to vlastně hrát naživo. Ve studiu, kde jsme zvyklí zastavovat prostě a znovu natáčet, ale ne, vy tady jedete, prostě hrajete naživo, ale to publikum tady není. Je to pro vás něco, o čem přemýšlíte, nebo vůbec to neřešíte, prostě hrajete, ať je to kdekoliv, ať je to s kýmkoliv nebo bez kohokoliv? Myslím, že bychom jako, že to bereme tak, že si tady dneska zahrajeme živě do éteru, do rádia a vlastně jsme ani nepočítali s publikem a když jsme dělali taky nějakou live session, třeba jednu písničku ve studiu živě, tak jsme byli, a mě to vlastně nevadí, já zavřu oči, nevím jak holky, ale jako jestli jsou lidi nebo nejsou, mě to asi jedno. Jak to mají další členové kapely? Za mě to je trošku jiný pocit. Samozřejmě publikum tady svým způsobem máme, ale je to jiný pocit, je to vlastně kombinace studia a právě toho koncertu v něčem. No. Přesně tak, a to říká Karolina Upiána u našeho velkého Petro, a teď vlastně jak se to skloňuje, Petrofu, každopádně no, u našeho velkého křídla, které se amortizuje díky tomu, že na něj hraješ. Co na to, Tereza? No je to jiný pocit, ale já těž vnímám aj to, že to diváci, poslucháči tiež budú s nami prežívať, takže to neberiem, ako keby som bola úplne zavretá v štúdiu, ale mám pocit prepojenia potom na tých poslucháčov. Je tam, že, kdyby to bylo třeba 20 lidí nebo 30, já si myslím, že bych si snažila, že bych chtěla do toho dát stejně jako co nejvíc, i tak, když jste tady vy, pak tam kluci za tím sklem, tak a tady mistr v blondětém tričku. Úplně ta modrá košile, bože, to ty máš nevýhodu, že se posluchači můžou i dívat a ověřit si to, jestli říkáme pravdu. No každopádně tady poslední názor Luboše tady na tu vlastně ten prvek živosti ve studiu. Tak já jsem tady za sklem, takže v podstatě jako jsem tak jako uzavřen a vnímám to no, jako úplně normálně, jestli člověk hraje naživo nebo ve studiu nebo v rádiu, tak jako pocity té soustředěnosti jsou jakoby stejný. Jasně. No jinak to vypadá teda, že tady dámy drží pány v teráriu v podstatě, akorát teda až na mě a na našeho jednoho diváka, protože Luboš za sklem, kluci v režii tak vypadají jak v teráriu. No nic, pojďme dál, pojďme hrát, respektive pojďte hrát, jaká je druhá skladba? Skladba Snídaně. Mám ráda pestré a podivné tvory, co se mi pod kůží zarí, a hory plné divoké zvěře. Za to, že chápeš, i když doma nesnídám. Právě teď nesnídám. Mám ráda cesty, co táhnou se lesem a na polích strašáky. A tebe za to, že chápeš.
rozpitá tajemství ukrytá v hlíně a šťastné chvilky, když vlečou se líně. Ale doma nesnídá. Právě teď nesnídá. Španělské rudé, co na jazyku drhne, jdu skleničce vstříc, když je zábavy víc. Ale doma nesnídám. Právě teď nesnídám. Vladivoj Nalači a s kapelou naživo hrají ve studiu Rádia Proglas EP Břehy. Je to skoro přesně 4 roky, co jsme si povídali naposled. Ty jsi byla můj první rozhovor na Proglasu. To bylo s Vladivojskem? To bylo s hrdinou naší doby. To je pravda, Vladivojsko. To je starší, že jo? No ale vlastně otvíráme tím společně téma tvojí diskografie, jenom tak jako přelítnu, co se vlastně stalo během těch 4 let. A v co to vlastně vyústilo, což je i ta dnešní session a to nové EP a tak podobně. Takže po hrdinu naší doby, které jsme tehdy představovali v roce 2021, tam v hluboké tmě Tepe a Září. No a tím vlastně se dostáváme k dnešku, že jo? Tepe a Září vlastně je tato kapela, nebo ne? Jo, to je totiž tak, že já jsem udělala album Tam hluboké tmě Tepe a Září, bylo to v době covidu, takže jsem ho udělala vlastně celé doma, poslala na mix, ale aby ho mohla hrát, protože jsem měla v kapele třeba violončel, akustické kytary a to bylo spíš elektronické a hodně právě na klávesy a tak dále, tak jsem se rozhodla, že založím jako novou kapelu. A protože jsem se už znala s Karolínou a věděla jsem, že je hrozně jako schopná, šikovná, talentovaná hudebnice, tak jsem ji vlastně oslovila a Karolína přitáhla ještě Terku Čepkovou, parádní basistku, a já jsem věděla, že Luboš, který vlastně se mnou hrál i ve Vladivojsku a ve Čtyřtriu, tak prostě zkusila jsem to nějak propojit. Vyšlo to a vlastně od té doby mám jako tuhletu doprovodnou kapelu Tepe a Září a teď jsme vlastně udělali to první album společně. Karolína přearanžovala vlastně starší věci, ať je to třeba jedna písnička z Banany nebo nějaké starší věci, které nikdy nevyšly, jako třeba Snídaně a Břehy, do klavírní podoby, a je to celé takové už, úplně to má jiný zvuk než předchozí desky. Je na tom hodně cítit prostě ta jiná energie těch lidí, kteří v tom jsou. Na plakátech teda je Vladivojna Tepe a Září? Nebo jak kdy. Jo, někdy je tam prostě Vladivojna Lačia, protože pořád je to vlastně
jakoby to značka. Hmm. Někde, když je víc místa, Vladivojnalači a Tepe a Září, někde chtějí pořadatelé třeba Vladivojnalači a s kapelou, někdy hrajeme s holkama v triu, tak Vladivojnalači a trio, když hrajou třeba někde jenom s Kájou, tak Vladivojnalači a v doprovodu Karolíny Šustové, jako ono to je prostě. Jako na webu, když jsem se díval na tvoje koncerty, to vypadá, že máš 5 formací, jo? A ono to tak asi vlastně je? No, vlastně není. Jakože ty písničky, když je třeba hrajeme jenom v duu s Karolínou, tak to jsou nějaké intimní fakt kluby, malá místa, kde by si stejně kapela nevešla, ale je to pořád vlastně Vladivojnalači a pod tím jménem dělám vlastně jakoby písničky, je to jiný druh třeba než s kapelou Vladivojsko, jo? To prostě bylo něco jiného, nebo s Bananou. A když jsme v triu, tak to zase pojmeme trošku jinak, ty koncerty, ale nějak se to musí odlišit. Jo? I Lenka Dusilová má třeba solo s kapelou, jo? Je to prostě různorodé. Teď teda aktuálně Tepe a Září. Ano. Zeptám se předtím, než půjdete na další skladbu, třeba tak Karolína, vy jste se asi s Vladivojnou nějak znali předtím vlastně, než jste začali spolupracovat, takže si měla představu o tom, co dělá. Měla. Jo. Luboš samozřejmě, protože už byl třeba ve Vladivojsku, což už je několik let zpátky, ale co Tereza, ty jsi měla nějaký ponětí o tom, co Vladivojna dělá? No já jsem ji registrovala na scéně, ale tím, že ona vydala toľko desiek a mala toľko různých projektů, tak jsem úplně přesně nevěděla, co nás čaká, ale nakonec mě to strašně začalo bavit a ta posledná doska mě bavila jako možno nejvíc z těch, co vydala, takže... Před námi je další skladba z nového EP Břehy. Zeptám se, kolik je vlastně na něm skladeb? Takhle, je tam 6 skladeb, z toho jedna je ve dvou verzích, takže Břehy jsou jako verze z live sessiony, která má jinou aranž, kterou jsme dělali vlastně s dětskama na zkušebně. A pak verze oficiální, kterou jsme hráli tady před chvilkou. Fajn. A ještě neoficiální, a to je kytarová, kterou hrajeme s dětskama. Mm-hmm. Občas. Teď teda skladba číslo 3. Záclonka. Kde je konec záclonka těm vznešeným dámám za okny, pavučiny příběhů a trbů, bílé výšivky, tiché výčitky, zase nepřišel. Bílé výšivky, tiché výčitky, zase nepřišel. Z té drobné pozorovatelničky občas vykoukne šedivý kukuč z přísně zasazenou broží. Když odkryješ záclonku, vidí oni tebe. Když odkryješ závoj, vidím v tobě všechno. Zaobleném vesmíru hrát hajzl a válku. Naučila si mě ve svém nenápadném zaobleném vesmíru hrát hajzl a válku. A já ji zase pomaličku zatáhnu je do mávu. Thank you.
Vlaď Vojnalači a se svou kapelou Tepe a Září hrají naživo ve studiu Rádia Proglas a představují nám tak svoje nové EP Břehy. Jmenovitě tedy ještě jednou dnes s námi ve studiu taky Karolína Šustová, Tereza Čepková a Luboš Pavlík. Pojďme k tomu samotnému EPčku, které vychází 1. října. A já už jsem tady na začátku vlastně zmínil pár tvých životních milníků. Vypadá to teď i jako taková vlastně hudební bilance trošku po těch 20 letech. Jsou to skladby, jak říkáš ty sama, které nevyšly, ale které patří k tomu nejlepšímu? Takhle, tři nevyšly, to jsou ty Záclonka, Přeji snídaně, které jsme zahráli, a potom písničky, které vyšly, ale které jsou třeba z kapely Banana, což je přesně takové to Ohlédnutí, a Meluzína z roku 2014. Je to teda taková mini bestovka za těch 20 let? Asi ne. Není. A jak vlastně přišlo... Pardon? Ta ještě len přijde. Ještě bude, jasně, tak... Ještě jsou léta před váma, že jo? Jak to vlastně přišlo s tím nápadem na to přearanžování? To byla tvoje iniciativa, anebo to třeba přišlo od samotné Karolíny? To já se vlastně můžu zeptat přímo. Dlouho. Ale klidně odpověz. Klidně odpověz, Kaj. To teda jinak, jo. Vyslechneme si obě verze, ať jsme objektivní. Já jsem jednou poslala, a to bylo s chorkostí, myslím, Tajemství Lotopu jen tak ze srandy v nějaký večer v klavírní verzi, a pak vlastně Vladivojnu napadlo, že bychom mohli udělat i další věci. To je možné, že jsem z toho tak nadšená, že úplně tyjo, okamžitě podělala další, klavíru, to je možné, novej, to je možné. Že jsi začala prudit. Jo, a pak jsem začala prudit, to je pravda. Ano, pak už jsi začala prudit, to je pravda. Jaký je vlastně tvůj vztah ke klavíru, Vladivojno? Ty hraješ na kytary, jak dneska vidíme, slyšíme, ale spousta muzikantů hraje na spoustu nástrojů. Já jako kytarista mě mrzí, že na ten klavír neumím, a začínám pociťovat jako handicap, že to neumím teď po x letech. Jak to máš ty s tímto nástrojem? Já to mám podobně, že jako jsem třeba používala různě synťáky, takže ty klaviatury člověk používá, ale klavír je pro mě naprosto výsostný, exkluzivní nástroj a já jsem vždycky hrozně toužila si zaspívat s klavírem, ale neměla jsem tu příležitost. Ale najednou jsem prostě cítila ten potenciál, který v té kapele je a i vlastně v Karolíně jako v aranžérce, a chtěla jsem to prostě jakoby využít, protože pro mě ten klavír je úplně fantastický nástroj. Já jsem dlouho vlastně pracovala s violončelem, což taky mám hrozně ráda, s kytarama. Kytary byly vlastně zásadní v té kapele, a když jsem byla v rockových kapelách, tak elektrické kytary. A ten klavír je úplně specifická disciplína. Je to prostě takové hrozně čisté všechno. A jak už jsem tu říkal, tak díky tomu, že tu Karolína hraje na klavír, tak se amortizuje ten náš Petrov tady. Ale já skočím k jiné značce a teď mě opravte, nevím, jak se vyslovuje Steinway... No tak on to byl, původně se jmenoval Steinway, Steinway, dobře. No já to říkám, protože jste nahrávali ve studiu Faust, které tam má 100 let starý klavír této značky. Pociťuješ ty v tom třeba něco, nebo myslíš si, že je to subjektivní, že víš, že ten nástroj je tak starý a tak si říkáš, tak zní to jinak, anebo to fakt reálně má teda tu historii v sobě? No on není zajímavý jenom tím teda, že je tak starý, ale je zajímavý především tím, že je made in New York. Mhm. Protože spousta nástrojů, které tady v Evropě máme, jsou made in Hamburg. Mm-hmm. Jo, oni mají dvě fabriky, Steinway, a oni se trošku opravdu liší v tom výsledném zvuku. Jo, ta estetika přeci jenom v té Evropě je trošku jiná než v té Americe. A mně se hrozně líbí ten, co je ve Faustu. On je takový živý, jak to říct, barevný, zajímavě barevný, a něčem má takový nedokonalosti, který tomu dodávají charakter, jak to konec konců u nástrojů takhle třeba starých bývá. A rozhodně i to, kolik lidí, obecně si myslím u jakéhokoliv nástroje, myslím, že to třeba znáš i z kytary nebo tak, že když na nějaký nástroj hraje více lidí, tak já si myslím, že nějaká ta energie se tam přece jenom přenáší do toho nástroje, nebo minimálně se tam nějak propíše, jaký typ člověka třeba na to hrál, i v tom, i manuálně třeba poznáček solového kytaristu, že prostě ty prvce třeba má vyběhaný nahoře, a nebo kdo hraje dobré doprovody, ale myslím to i z hlediska té energie, nebo mám pocit, že to má vliv na ten nástroj zkrátka. A když ho tak krátce srovnáš tady s tím nástrojem, na který hraješ dnes? To se takhle úplně nedá. Jako je to samozřejmě jiný, je to jiný nástroj. Mm-hmm. Tady to je zase velký koncertní nástroj, jo? Tam to je spíš komorní, to je ten orchestra model, myslím, nebo takhle O model, pardon. Mm-hmm. A ten je jiný prostě, to je komornější klavír právě do menšího prostoru, takový, on to tam vypadá v tom Faustu trošku jako v pokojíčku, jak tam je ta lampa vedle, takže to se nedá se to srovnávat.
A každopádně toto je také příjemný nástroj. Tak pojďte ještě využít akustických vlastností našeho studia a prosím o A prosím o další skladbu. Tak další skladba bude Řeka a je to píseň stará, je to z roku 2006. Původní verzi jsme vlastně složili s kapelou Banana a tohle je prostě nová úprava. Jsme šli s tátou chytat rybu, byl to pěkný pozdní den. Ovšem jsme si spolu po svém povídali, jako pokaždé, když s ním tady jsem. Vyříkali jsme si spoustu věcí, mezi tím vypili pár. Oba nás to rozhoupalo k snění, v jeho oči cítila jsem klid. Zamyšleně pozoroval spánek, pod hladinou svůj vodní svět. Najednou postavil se zpříma a k řece přistoupil. Se zeptal řeky, kdo já vlastně jsem. Řeka mu na to tiše odpovídá, jsi jedna z mých vůd. Bože můj, sladký Bože, tančí háčky klesají. Chvíli jsme se tomu smáli, hlavně, že jí uslyšel. Ale aby tomu všemu věřil, znovu to vyzkoušel. Řeka mu na to tiše odpovídá, jsi jedna z mých vln. Tak otec strhal šaty a plaval v říční proud. Byl neskutečně šťastný. Sluchači, milí diváci. Jo, já tam ještě jednou tady ten úvod toho vstupu, jo, mám pocit, že tam ten začátek nebyl. Milí posluchači, milí diváci, posloucháte a díváte se na živý koncert Vladivojiny Lačia s její kapelou Tepe a Září. Představuje nám naživo svoje nové EP Břehy, které vychází 1. října. Já vlastně v podstatě, když se tak dívám, mám ten playlist tady před sebou. Břehy, snídaně, záclonka, řeka, zazněly 4 skladby. Další je Meluzína? Ano. Bude to tak? Jo. Tak fajn, zeptám se, jak vlastně budete potom představovat tento materiál naživo? Co vás čeká v rámci nějakého turné, jestli vás čeká? Jo, to je, děkujem za otázku. Tak čeká nás koncert 1.10. máme, teda 1.10. to vychází, 10.10. je křest a koncert v Česdoku. 25.10. je koncert a křest v klubu Parník. A 2.11. je křest v M klubu ve Valašském Meziříčí. A na všech těch koncertech budou taky hosté. Takže Praha na začátku října 10. Ano. Ten Parník je 25. 10. A 2.11. M klub ve Valmezu. Valašské Meziříčí. No a co v Brně? V Brně je nuda nebo? V Brně jsme teď.
Jo, takhle. To je právě součást. Já to beru jako součást. Takové, ano, ano, turné na levém a pravém břehu, takže tam je i Brno. Tady tohle s tou formou, která mi přijde hrozně zajímavá, že to tady vlastně poprvé zahrajeme takhle celé a ještě navíc do rádiového éteru, což jsme ještě nedělali. Hmm. Ve studiové kvalitě navíc, což je další přidaná hodnota určitě. No každopádně, kdo by si to nepamatoval, jakože nepředpokládám, tak se může podívat na tvůj web vladivojna.com a na všechny možné sociální sítě. Prostě počínají Facebookem, konče YouTube kanálem. Tak jo, před námi je další skladba, neříkám ještě poslední, myslím si, že dvě bychom měli úplně v pohodě stihnout. S touhle? S touhle, to znamená, že by to mohlo být vlastně všech těch šest. Sedm, super. Sedm. Tohle bude pátá, pardon, takže ne, šest jich stihneme. Šest? Tohle bude pátá a potom ještě jednu. Tak dobře. Jo? Mm-hmm. Protože břehy jsou tam přece jenom dvakrát, nebo chtěli jste to zahrát i s tím? Ne, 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 měli jsme tam ještě právě jinou. Lápě s hrdinou naší doby, jo. A pak z té předchozí desky tam v hluboké tmě tepe a září oběti panenky Marie, která je vlastně taky jako v strašně zajímavé aranži. No tak uvidíme, třeba nám to nějak vyjde, budeme míň mluvit. Teď tady Meluzína. Pojďme na to. Laškující větve stromů mávají na pozdrav až ke mně domů. Do chalupy z dřeva a kostí. Meluzína, Meluzína, ráda se hádá a je hravá. Mraky se stáčí nad mou hlavu, stáčí se na sever od západu. Jejich bystré oči mě sledují i za zdí. Straší po domech dětí, chci být s ní, až se hrom přiblíží, tak snad mi neuletí. Meluzína, Meluzína, ráda se hádá a je hravá.
Přátelé, muzikanti, posluchači, diváci, já se přiznám, měl jsem zimomriavky, jak říkají Slováci. Nějak mi to přišlo prostě, že jsem to potřeboval říct takto a potřeboval jsem vám to říct fakt, jo. Vladi Vojna s kapelou nám hrají tady naživo a představují nám vlastně exkluzivně v předpremiéře svoje nové EPčko Břehy. No a před námi tady asi už to vypadá, že bude jedna skladba, ale předtím, než ještě zazní, která to mimochodem bude? Bude to Obětí panenky Marie, která je taková svěžnější, že se bude hodit trošku. Na závěr. No, dobře. Já bych se teď pozastavil u skladby Tam v hluboké tmě tepe a září, která vám vlastně dala jméno kapelo. A zeptal se na to, jak je možné, že tvoje tvář, a víš asi kam mířím, visí na Times Square v New Yorku. Jak se to má tady s tou kampaní? Vysela? Je to minulost? Ne, to je taková kampaň Spotify, Equal, kdy tam, myslím, že každý měsíc visí prostě portrét nějaké hudebnice z celého světa a vždycky se vybírají prostě, myslím si, že tam jako první byla Eva Farná a byla tam třeba i Beata Hlavenková, já si myslím, že i Vesna, že jo? Takže já jsem tam byla vlastně, což mě taky samotnou překvapilo, právě s albem Tam hluboké tmě, tepe a září a s tím singlem. Na chvilku to zvedlo poslechovost, bylo to příjemné. Ale jako já vůbec vlastně tomu nějak nerozumím, takže teďka nějaké prostě české interpretky, potažmo i další, měli jako nějaký čas svou tvář na Times Square. To bylo, myslím, že ta podstata, já už si ježišmarja, já už si to nepamatuju, nevíš, o co tam šlo tedy? Proč to bylo? Jestli to byla nějaká rovnoprávnost v hudbě? Jo, že to mělo nějaký námět, že se snažili zviditelnit právě hudebnice z různých států, aby to nebylo jenom prostě Amerika, některé, které by normálně lidi nemohli poznat, protože jsou prostě, dejme tomu, třeba právě z České republiky, kde je malý trh. Jo, takže to mělo za cíl spíš jako vlastně vyzdvihnout ty, dejme tomu, méně propagované scény. Mám takže pocit, v tomto jako tu rovnost. Jana Kirchner, takže ale jasně, ve světovém měřítku. Tak to. Jo, jakože v tom je ta rovnost, vlastně ne, nevím. Ježišmarie, já si něco to... Něco jiného, já jako nějaká genderová... Jako vůbec nepamatuju. No, jsou to ženy. Jako že jsou to ženy. Equal, jo, jenom, no, ne, takhle mi to napadlo vlastně, přesně. Mm-hmm. Jo. No tak tam jsem si tak jako říkal, že to asi míří, plus teda vyzvihnout ty... pro ně menší scény, jako je třeba nějaká střední Evropa. A tak, což je i největší hvězda České republiky, je pro ně vlastně malá. Jako. Jasně, ale jak se říká za rozvadovem, prostě už veškerá slava končí, že jo? Většinou. Obchocní. Tak jo, ještě poslední možná závěrečná otázka na tebe, teď tedy bilance, 20 let zpátky, pár skladeb, které už někdy vyšly, nebo některé vyšly, některé ne. Co třeba nový materiál nějaký? Jo, chystáme. Jo? My jsme třeba s holkama i měli soustředění, kde jsme pracovali úplně s čistým štítem a vlastně jsme celou dobu tvořili, improvizovali. A pak mám i třeba nějaké ještě věci, které bych hrozně ráda jako s holkama udělala. Takže i jsou nové věci, vzniká to, i Kája mi posíla nějaké motivy zajímavé. Takže jako ráda bych vlastně teď ten nový materiál dělala jako společně, to by mě hodně bavilo. Pardon, a když říkáš s holkama, je to tak, když je většinou dámský kolektiv, že se říká holky, i když je tam jeden kluk, nebo s Lubošem se nepočítá? No, spíš jsme byli na tom soustředění a byli jsme tam s holkama, ale jo. Já to říkám tak jako globálně s holkama. Jenom tři jsme tam byli. Jo. No já tak jako, že jo, když je někdy takhle prostě dámský kolektiv a stojím ale jasně, tam. Ale tak jako Luboš je trošku holka, že jo? Já zásadně nesouhlasím. Ještě, že má mikrofon. Luboši, já se s tebou rozloučím aspoň jako prvním z kapely teda. No, ale kromě Luboše Pavlíka taky Karolína Šustová a Tereza Čapková. Pardon, Tereza, ještě jednou řeknu to ještě jednou. Kromě Luboše Pavlíka taky Karolína Šustová a Tereza Čapková jsou v kapele Tepe a září s Vladi Vojnou Lači. A všem moc krát děkuju, přeju hodně štěstí, EPčku a krásné turné. Děkuji moc. Děkujeme. Na závěr, ještě předtím, než zahrajete, bych rád poděkoval Šimonu Vítkovi, který měl na starosti fantastický zvuk, Petru Francovi za video a supervizi Tomáši Hlávkovi. Děkujeme ještě jednou. Loučím se od mikrofonu i já, Janis Moras, přeji příjemný poslech závěrečné skladby dnešního živého koncertu ze studia Rádia Proglas a někdy příště naslyšenou.
zůle se pošle dál, rozpíná se na otáři. La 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 la. Hlavou zeď rozbila, svatá Marie ji pevně objala, co nás.